Zajímá mě jedna věc. Editace nebo změna genomu, co to jako znamená? Že si vědci hrají na bohy? Musím odpovědět velice jednoduše. Ano. Už dneska máme technologii, díky které se na bohy hrát můžeme. My se o to pokoušíme už asi od 60. let minulého století, kdy jsme poznali, že je DNA, přečetli, čteme ji postupně, zjišťujeme, že to má ten dopad na vůbec procesy v buňce a ten nápad byl velice jednoduchý. Když to buňka vymyslela takhle, nemůžeme to vymyslet lépe a jinak a CRISPR nám k tomu dává neuvěřitelné možnosti. CRISPR, to je ta důležitá zkratka. Já mám... Já nejsem vědec, potřebuju to vysvětlit a tohle to je pro vás, pro diváky DVTV definice. CRISPR to jsou klastry pravidelně rozmístěných krátkých palindromických repetic jako úseky prokaryotické DNA obsahující krátké repetice nukleotidů. Každou z repetic následující krátké segmenty takzvané spacer DNA získanými při předchozích setkání s příslušnými bakteriálními viry nebo plastidy. Zní to hrozně srozumitelně, uznávám. Vůbec nevím, co to je. A kdybych to měl připodobnit, tak kdybych řekl, že buňka je továrna a uprostřed té továrny je ve vedícím středisku schovaná DNA, tak CRISPR je něco, co se dá bez nadsázky nazvat tajným agentem, který by byl schopen projít továrnou a tam je mnoho různých kontrolních bodů, střežených kontrolních bodů, dojít až do velícího střediska a skutečně dle toho, jak ho naprogramujeme, změnit v té továrně plán čehokoliv a v té továrně se potom ten plán začne okamžitě provádět a začne z něj vznikat produkt. Znamená, že to je, jako, to je technologie vlastně. Ano, je to v podstatě, dneska je hrozně oblíbené slovo robot, my často používáme něco ve velkých uvozovkách, co říkáme proteinové stroje, a dá se to připodobnit k něčemu, skutečně je to stroj. Takže to biologický stroj. Je to biologický stroj, který by měl změnit buňku v její činnosti, jako to, co ta buňka dělá, jak se chová. Ano, přesně tak. Jasně. A takže jsme zpátky u toho, co jsem říkal na začátku, že vlastně takhle by se ta buňka dala přeprogramovat tak, aby nějakým způsobem fungovala třeba co se týče protinádorové léčby. Ano, i tak. Má to obrovské množství využití, ale co se týče protinádorové léčby určitě. Například by se tím dali vyřešit takzvané dědičně přenášené mutace, které zvyšují riziko nádorových onemocnění. Takové už známe, dokážeme je identifikovat, ale nikdy jsme je právě nedokázali opravit. A dneska CRISPR nám do toho dává nám tu možnost je opravovat. Mimochodem, to je hotová, vymyšlená věc, anebo jste v fázi, jakože za 20 let, když to dobře půjde a bude hodně peněz, tak z toho vlastně bude něco, nějaký výsledek? CRISPR je znám už mnoho let, mnoho desítek. O jeho funkci vlastně znovu víme od roku 2012. Od té doby se s tím vlastně roztrhl pytel s touhle technologií a všichni jsme se na ní vrhli s obrovským očekáváním. Takže ona ta věc je de facto hotová, nicméně my dneska vidíme, že ty změny, o kterých jsme si mysleli, že budou strašně jednoduché, změníme kus, vyměníme písmenko za písmenko, tak mají vysoce pravděpodobně efekt na strukturu celé DNA, protože se dneska ukazuje, já nechci být zbytečně složitý, ale písmena, to znamená... Já vám řeknu, až to přestanu chápat. Děkuju. Písmena, podle písmen vlastně to je ten plán pro výrobu nějakého produktu. Písmena ATCG. Nicméně my zjišťujeme, že ty písmena vytváří nějakou sekundární a pak vytváří 3D strukturu. DNA dneska vytváří 3D strukturu a my jsme zjistili, že ta 3D struktura je neméně důležitá jako ta samotná primární. To znamená, že když vy v té 3D struktuře byste změnili jako jednu kostičku, tak to zároveň má vliv vlastně na celou tu strukturu. Přesně tak. Děkuju. Děkuju za tohle strukturu. To znamená, že vlastně vy nemáte jako manuál, ve kterém by bylo napsáno, na straně 3 je změna, která způsobí, že nevím, prostě chlupy kočky anebo protinádorová léčba bude prostě taková a taková, věci udělají prostě několik jako postupů a ono to klapne. Takhle to není. Takhle, my jsme si mysleli, že to takhle přesně je. A ono to takhle skutečně v tom jednom úseku, v tom jedné cestě, jednom proteinu, to takhle skutečně je. Ale my jsme bohužel zjistili, že právě změna téhle jedné kostečky může naprosto na úplně konci, o kterém my nic dneska nevíme, změnit něco, co rozhodně měnit nechceme. Tak a teď se dostáváme zpátky vlastně k té etické stránce věci. Protože jako pro mě ta primární otázka zní, měl by člověk mít možnost měnit DNA? Já se asi omlouvám za tu odpověď, ale my ji prostě máme.
A to je totiž to, že my si dneska tuhle otázku bychom si neměli pokládat, promiňte, že to takhle řeknu, protože my tu možnost jsme dostali, my jsme ji pochopili, my ji umíme, ona je nesmírně jednoduchá. Jako dostali jsme ji skrze vědecké poznání. Přesně tak. Aha. A už dneska velice těžko někomu zabráníme. Dneska bychom museli mít, jak v Muži v černém, takovéto zařízení, že si vymažeme to zapomínací paměť. Přesně tak. A to se prostě nestane. Takže my bychom se spíš měli bavit ne o tom, zdali, ale o tom, jak. Kde uděláme tu tlustou čáru toho, co je ještě v pořádku a co už v pořádku rozhodně není. Jako probíhá tahle ta debata ve vědecké komunitě? Ve vědecké komunitě probíhá neuvěřitelně. Neuvěřitelně. Věda o tom opravdu jako mluví, hlavně tím, co se stalo v roce 2018, kdy vlastně čínský vědec vyšel na světlo s tím, že zmodifikoval dvě lidská embrya. Dneska jsou to dvě holčičky. A jenom to je potvrzená informace. Já jsem měl pocit z toho, co jsem četl, že to vlastně není úplně potvrzená záležitost. Potvrzená informace. Oni opravdu nesou tu velmi vzácnou mutaci, která je činí imunními vůči HIV. Ta je extrémně vzácná, je vysoce nepravděpodobné, že by to vzniklo samo. A to je to, co on udělal, ano. Tedy na těch, to jsou dvojčata, pokud se nepletu. Tak to je dobře nebo špatně? Tohle už je, z mého osobního pohledu, tohle už je přesně to, co je přes čáru. Mm-hmm. To, kde už jsme začali toho člověka vylepšovat, protože existují velmi vzácné mutace, které vám velmi zesílí kosti. Budete mít mnohem větší fyzickou sílu. A to se bavme samozřejmě o intelektu, který je velmi komplikovaný, ovlivňuje ho mnoho různých faktorů, ale určitě dříve nebo později ty faktory všechny popíšeme a pak se můžeme společně bavit o tom, zkusit to zvýšit. A můžeme to otočit, CRISPR. Můžeme začít vytvářet mloky. Můžeme začít vytvářet svět bytostí, které budou mít velmi nízký intelekt, obrovskou sílu a neuvěřitelnou výdrž, tak jak to poslal Karel Čapek. To je CRISPRem, to je vlastně ta druhá strana. My můžeme jít buď tím, že se budeme vylepšovat, anebo tím, že budeme vytvářet humanoidní armádu. No dobře, na druhou stranu tady může být třeba ta námitka, že africký kontinent je prostě zasažen doslova epidemií viru HIV. Ano. Evidentně tam nikdo nemá žádný plán na to, jak s tím bojovat smysluplně v současných podmínkách a v tomhle kontextu. A pak je tady vědec v Číně, který prostě tou jednou modifikací dokázal, aby ten člověk byl imunní. Není tohle cesta? Ano, částečně takhle. Ono se to na první pohled přesně jako ta cesta zdá. Nicméně vrátím se k té 3D struktuře, k té pyramidě, ze které vytáhnu tu kostečku a někde jinde se mi to může sypat. A to on nedohlédnul, on to prostě neotestoval, ty holčičky se narodily. Ale já tady ještě řeknu jednu věc. On se totiž CRISPR dá využít a můj dobrý kolega v Německu na velmi pokročilé technologii CRISPR založil léčbu HIV. Která spočívá v tom, že by se neléčili ne ti nenarození, které to ohrožuje, ale léčili by se ti, kteří už dneska vlastně jsou infikováni. A spočívá vlastně v tom velice krátce. HIV udělá to, že když vás vlastně nakazí, tak se inkorporuje do naší DNA a přinutí tu buňku, aby ho vytvářela, ten vir, mnoho jiných dalších. A on vytvořil v podstatě ten proteinový stroj, který má najít přesně tenhle úsek, vystřihnout ho, zničit ho, spojit ho a tím vlastně vyléčit tu buňku. A teďka začal s klinickými testami na lidských pacientech, protože všechny ty zvířecí měly 100% úspěšnost. A je jenom otázka, jestli to vlastně nezboří nějakým způsobem tu strukturu někde na konci. To by právě nemělo. To by nemělo, protože to nemění. Přesně, tam nic neměníme, tam to jen vracíme do původního stavu.